Tak večer panáka, jo teda. Máte u mě všichni, i děti. Starší. Košice starší na základě číslo 1, to je správně, snad doufám. Tak. Je to tady, máme skvělý song. Košice, starší, Natálie Navrátilová na koši. Oni mi držej. Jak to, že nespíváš? Píše, kačer. Tak máme tady trošičku zásek na strany, ale to je jedno, voda už je Bčka. Na Cčka, na proudech a úplně na stejno, teď ještě je sestře, tak běží. Ruber! Tak tohle byl váze správě na pravém proudu jsme teďka viděli, jak proudařka neudržela, použil proudnici. Tady vyjela mezi nohama dozadu a zcákla jí záda, snad to bude pořád.